Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Seed Survival Gloria Victis. No, taky vždycky jako Gloria Victis. Takové jako oslavné. Gloria Victis. Tak, pojďme přestat gloriovat a victisovat a pojďme něco dělat. Všichni jsou brutálně unavení. A ty jsi unavený, žíznivý, ty jsi hodně. Pojďte sebrat tu vodu, schválně, kolik tam bude vody, já jsem zvědavý, kolik tam bude vody. Jedna voda, ne? A dvě, OK. Možná to bude, možná to bude záležet na... si vzpomněl, co jsem chtěl říct. Na... dešti, jo, na srážkách, tak. Dobrá, já nevím, co máme dělat. Co je tohle z toho? Some of your food getting smelly. Jo, smelly food. Smelly food, smelly food. Proč tě nikdo nevapá? Dáme, uvaříme z toho jídlo. Potřebujeme dřevo, firewood. Nemáme, uděláme. Dřeva máme málo, to je špatný. Tyhle, existuje tady nějaký jako zisk dřeva. Dá se tady sbírat nějak jako dřevo. Ty jsi relativně to, tak pojď sem. Já mám 19. Aha, to je, ty, já myslím, že mám 9, já jsem tam neviděl tu jedničku, ona byla blbě vidět. No, tak to je dobrý, 19 není špatný. Tak udělej 2, tak. Ty pojď obstarat, ty jsi zraněný stále, lightly wounded, OK. Na to bude chtít bandáž asi, že jo. Jo, na to bude chtít bandáž, tak pojď. Ty se pojď, ježiš, napít, ty jsi hotovej, ty taky pojď napít, OK. Ty pojď sem, pojď sebrat tohle, ty jsi udělala tohle, tak pojď připravit jídlo, tady se nám to peče, ty děláš nic, takže pojď sem, kde nic, budeš pokračovat. Pojď mi udělat ty vajíčka, jasný, pojď sem, díky za vejce, ty se pojď napít. Ty pojď sem, pak půjdeš sem se podívat, co potřebujeme na ty. Na ty, na to pěstování, na tu zahradu. Abychom mohli pěstovat zeleninu. Tak, a ty jsi relativně v pohodě, máš trochu hlad. Ty máš taky hlad, takže tohle co potřebuju. Gardening pot, ještě jeden ten tool, takže ten bychom mohli vyrobit, že jo. Ty máš crafting, tak pojď sem, workbench. To můžeme vyrobit, jasný, dobrý, kraftuj. Ty pojď mi udělat asi ještě dříví na otop, jasně, aby ses nenudil. Ty pojď třeba, co já vím, jo, hele, ještě tohle, pojď se podívat na zvířata, jestli nepotřebuji nakrmit, to bych mohl, tak. A bastion, tam potřebujeme spoustu jídla, máme nějaký jídlo, výborně, tak jim tam hodíme 3 kousky jídla. To by bylo docela dobrý asi zatím tam dát. Můžeme, máte šípy? Šípy mají, dobrý. Třeba zbroje, no sand, ok. Nabičkej, ty ne, ty pojď tohle dělat, to bude dělat Mikkel, sem. Ty děláš tohle, všichni dělají všechno a každý je unavený. Tak, pojď sem, hungry, jasně. Dej tam jídlo, výbordelně, ty kopeš, ty nic neděláš, ty vaříš, výborně, ty posíláš, pojď sem, uvař další vejce, jasný, sem. Co jsem to tady dělal? Jo, tu stavbu, pojď to postavit primárně, pak nakrmíme ta zvířata a let's feed the animals, jasný, ty už nemáš co dělat, můžeš udělat bylinky, hele, tohle z toho, bum, tarata, kam to dáme. Já vůbec nevím. Tady se to samozřejmě nevejde, takže vy musíte využívat tohle, což je nebezpečný. Možná je blbý to dávat všechno vedle sebe. Jako, teď myslím... nice. Já to našel v tom, OK. To bandáž tam našel. Dobrý, jsme jednu použili, jednu máme, to je krásný. Udělej mi to léčivý tohle, to nemáme. Že jo, no, tak mi to udělej jedno, výbordelně. Ty vař dál jídlo ze zeleniny. To je čerstvá, co? No jasně, craft. Bum. Tady se nám suší věci, tak to je plný. Ty pokračuj dál.
Je někdo nějak jako hodně hladovej? Nebo žíznivej? Zatím to nevypadá. Dobrá, všichni mají práci. 1, 2, 3, 4. Ano, ano, ano. Prasata se musí napopat. Tak ještě mi uvař jedno tu zeleninu. Ono to je taky plýtvání dřevem trochu. No, je to taky trochu plýtvání dřevem, ale co se dá dělat? Tak. Dobrá. Už by to chtělo jako vymýšlet, kam půjdeme. Večer taky. Tak, a my tam musíme pohnojit a dát tam špinavou vodu nebo čistou vodu. Tak tam dáme špinavou vodu zatím. A co chceme pěstovat? Jo, buď to bylinky, anebo zeleninu. Wow. Já myslím, že zeleninu jídlo takhle nějak zatím máme. Zkusíme bylinky, 8 bylinek, my potřebujeme. Počkej, jo, 8 bylinek nebo 3. Ne, bylinky, bylinek máme hodně, tak zkusíme zeleninu z začátku. Mně se tady nepíše, kolik čeho. 3 ty hnojiva, ty vole. Vidíte, kolik toho potřebujete? Masakr. Mikeli, pojď nakrmit zvířátka. A dobrá, to je tady, tady je past, ok. A na tu past ještě potřebujeme něco dalšího zajímavého. A ty mi se pojď sem podívat. Nějaký další jídlo tam hodíme jim, ať mají. A jednu vodu třeba. Hele, víc vám toho nehodím, zbroje bohužel nemáme, budete mít. 28, 29, tam vidíme, hele, tam vidíme. Tam vidíme, vidíme. Tak, na past potřebujeme 5 těch fibrů, těch vláken. Ajajajajaj. Tohle to ten komposter bude muset taky postavit. To asi postavím rovnou, protože ta spotřeba toho hnojiva bude obrovská. To je, kam se to... Postav to tady hnedka vedle sebe. Ty jsou hladový, jasný. Bum, tadata, bum, tata. Dej tam papání, ty to odešli. A já bych to asi pro dnešek, pro tenhle den zakončil. Možná, budou zase unavený extrémně, nebo já nevím, jestli se vyplatí jet až do úmoru, jo, jako do noci prostě a snažit se z nich vyžímat co nejvíc. Helejte se, co jsem chtěl, jo, 28-29, jako zase takový rozdíl to není, jsme slabší, no, my nemáme ty zbraně, zbroje, možná až se vyléčej, za další bitva je totiž až za 3 dny, tak možná až se vyléčej, tak budeme mít víc síly, to by nebylo špatný, hele. Ale nemusíme jít zkoumat, ne? Nemusíme jít za behind enemy lines, protože dvě věci tam, vy musíte jít dvakrát za nepřátelskou linii, abyste zjistili sílu nepřítele, abyste zjistili, jak, za jak dlouho bude útočit. Obě informace už máme, takže nemusíme nikoho posílat. To znamená ovšem, počkej, to znamená ovšem, že já potřebuji postavit ještě jednu postel. Hej, to prase nech tam. Ono odešlo. Hej, pojď si to vajíčko zatím. Pojď si to zatím to vajíčko. Já postavím ještě jednu postel, protože tři lidi... A jasně, vajíčko, super. Protože tři lidi budou spát, že jo? Jeden může spát na zemi teda, no. No, uvidíme, kolik to stojí. Já už si nepamatuju, kolik to stojí. No a ona zatím může craftit asi něco možná, co? Můžeme craftit? Upgradeovat? Přemýšlet o upgradeu? Lopatu. Oh, lopatu bychom mohli vycraftit. Máme lopatu. Počkej, máme lopatu. Nemáme lopatu. OK, lopata. Dej sem lopatu. Potřebujeme lopatu. Boom. Craft. Potřebujeme lopatu do té kasárna, nebo co to je, do té budovy. Jasně, postel, vlákna, ajajaj, to nemáme. OK, takže jeden spí na zemi, smůla. Smůla, smůla. A tady teda co? Tady taky hnojiva. Ne, tam se dává rotten food. Oh, ale to potřebuji na fodr. Kurně, to bude... To je strašně divný kolotoč, nebo kolotoč... takový jako, víš, jak se tomu říká, ne cyklus, ale to je jedno, si nespomenu. Řetězec, asi, no, jako je food chain, prostě potravní řetězec, tak tady je takový ten řetězec jako výrobní. Vy za rotten food vyrobíte hnojivo, z hnojiva si můžete vypěstovat zeleninu, ze zeleniny můžete udělat pro sebe jídlo, anebo jídlo pro zvířata, že jo. Protože rotten food potřebujete pro zvířata, tak buď to použijte to, a nebo z toho uděláte to hnojivo, ale z hnojiva můžete udělat no, jídlo nebo bylinky, že jo, takže takový zajímavý to bude. Já mám dva léčivý přípravky, jsem měl asi jeden ještě, nic. Dobrá, tohle by teoreticky asi stačilo, kam jsem tě poslal? Já jsem to nepotvrdil, ok, craft, tak to craftuju.
to kraftuji, tebe jsem chtěl možná, jo, tu lopatu máme, výborně, louč možná, ale máme málo látky, to si chci nechat jednu asi. Nebo látky, ty fiber vláken. Necháme to takhle, konec, jasně. Cool, cool, cool. Jdeme spát. Jdeme spát. Hugon je velmi unaven, ten bude spát v posteli. Rose, ten je unaven, ten bude spát v posteli, ten je unaven, ten bude spát, on má ale 11 těch, 11 slotů. Byl lepší, ženská bude spát na zemi, ne, ona není unavená právě, tak jako je lepší, když bude spát v posteli ten, kdo je velmi unavený. Já bych jeho nechal spát, protože on je, no, jí bych nechal jako do Scavenge City, ale ona má jenom 8 slotů, to není moc. Jí necháme spát a on bude scavengeovat, i když je unavený, sorry, Mikele. Když tak půjdeš spát, pak během dne, ale co se dá dělat? We know both the date and size of the upcoming attack. Ano, přesně, víme jak datum, tak množství jako toho útoku. Takže nemusíme scoutovat enemy, nemusíme jít na průzkum za nepřátelské linie. Výborně, takže Scavenge City Mikel, ok? Teď potřebujeme jít sem, pač tam je ten event a já mu dám tu lopatu. Tak, bordelně. Což nám možná dá, jako budeme mít blbý v rámci surovin, protože to tolik nesebereme, ale co se dá dělat? Jdeme na to. Já chci projít ten event tam, co tam je. Pojď sem. Chci zjistit, co tady je. Tak. Jasně, to už jsme měli, outpost, jasně, examine entrance, jo, require shovel, jo, po práci je průchod otevřen, shovel beyond use, jasně, zničená. Schody vedoucí na střechu jsou otevřeny, okej. Okay. Počkej, cože? Některé z menších chodeb jsou stále zablokovány a musíš, a nemáš čas je vyčistit, nebo je prostě uklidit. Schody vedoucí na střechu jsou otevřeny. Tak, vrátit se zpátky a nebo jít na střechu, jdeme na střechu. Oh, wow, tady je borec. Oh, nice, a tady je mrtvola. Oh, nice, tam bude zbroj nějaká. Zbroj, zbraň, to potřebujeme, skvělý. V oboje dokonce, nice, dobrá práce. Co seš zač? Jsi obklíčen, nebo no, obklíčen, obklopen mrtvými midlanderskými vojáky a zničeným nábytkem. Zdá se, že izmirští našli muže z tvrze, které zmiňoval Galvik. Střecha posádky se zdá být opuštěna, ale poté spatříš hubenou postavu v obdošené robě, skrývající se za zničeným stolem. To je Jakob, starý, ne psanec, písař, řekněme asi, nebo něco takového, který sloužil u, nebo scribe, ne, scribe, ne, to je panoš možná, nebo není moc, panoši byli většinou mladý, ne, nevím, co je scribe, můžu dát shift, já to chci vidět, slovník, scribe, písař, no víte, třeba nejsem blbej úplně. OK, starý písař, který sloužil u městské stráže, slyšíš ho něco mumlat zoufale, jak se přibližuješ. V neúplných větách nějak připomíná ten masakr, nebo zmiňuje ten masakr, vzpomíná si na ten masakr. Zdá se, že i izmirští vystupovali vojáky do té posádky a jakmile se konečně dostali dovnitř, zpustošili a zabili pustošili a zabíjeli a zablokovali východ, jak odcházeli o tamtať. Ale co zde dělá Jakob? Jakob si konečně všiml tvé přítomnosti a zachvěl se, zakřičel ve strachu, nebo musíš okamžitě přistat, nebo počkej, to je divný. Musíš s tím okamžitě přestat, nebo on přivede izmirský... Ne, to je tam jako he must stop, nebo... Ne, to je jedno. Prostě s tím musí přestat, jinak na nás upozorní izmirský. Tak ho uklidníme trochu. Já můžu
silou asi nějak uklidnit, ale zkusíme uklidnit normálně. Hele, mít Jakob. Achievement. To je další postava, kterou můžete mít, ale já mám pocit, že můžeš mít jenom, že můžete mít jenom 4, protože nám to dalo achievement full house. Děláš co jde, aby se ho uklidnil. Aby si toho starého písaře uklidnil. A aby pochopil, že nejsi nepřítel. Chvilku to trvá, ale zabere to, Jakob přestane křičet a konečně se zdá, že chápe. Ty jsi z hradu? Vezmi mě tam, prosím tě. No, už nemůžeme. A wait, ne, to je, no. My ho nemůžeme vzít, protože jsme plný a nemůžeme ho ani vyměnit, to je zajímavý. To by bylo taky jako blbý, že jo, jako vyměnit, jakože, okej, běž do hradu, já si pak promluvím s Hugonem. Hugone, vypadni, jsi k ničemu. Já mám jedinou možnost teďka mu říct, že nemáme místo pro zbabilce, jako je on. Ne. To je hnusný. Nemůžeš tomu muži věřit, už je zlomený a byl by jenom přítěží prohrát. Je to těžké, ale musíš odmítnout. I v temnotě vidíš poslední jiskru naděje, jak umírá v jeho očích. Jiskra, která se objevila pouze před chvilkou. Yikes. Písař to konečně vzdal a ty s tím nemůžeš, ty nemůžeš udělat nic, aby si to změnil. Škoda, že za ním jako nemůžete jít třeba po nějaký době, jo? Jakože ve smyslu... come back later. Ne, okej, okay, yikes. Že třeba mi zemře někdo a abych se vrátil, jo? No, teď otázka, kam půjdeme, ale musíme sem asi. Já to moc nemám. Tady je voda, myslím, že jenom, že jo, tady jsme nechali vodu. Já musím projít. Uh-oh. Ne, tohle taky na prd. A toho moc nestihnu tady. Já obejdu takhle aspoň. Nebudu obcházet celý barák, ale... No, tady je vchod do toho dalšího. Do té další části, ale to by toho moc nestihneme, tyjo. Já nemám čas asi tam vůbec se nějak porozhlédnout. Uh-oh, tady je další. Okej. Okay. A kamera by byla dobrý, kdyby třeba tohle to schovávala. Kdybych to nemusel vidět. Tady je to tělo, to musíme asi spálit, že jo? Abychom se dostali dál. Můžete, ono má mnohem větší oblak, tyhle ty těla blokující nějakou ulici. Mají, nice, mají mnohem větší oblak toho hnusu kolem sebe, než takový třeba, co běží, jsou tady jako v nějakém prostoru. A relativně nic neblokujou. Dřevo, super. Říkám, jestli v těchto hrách, kdy vlastně... nice. Kdy vlastně my takhle procházíme nějaký zóny a... ale, event, okej. Okay. Oh, nahoře je spousta věcí, ale tady je borec. Oh, voda. No já už musím zpátky. Já už musím jít zpátky, to se nedá nic dělat. Kdy takhle procházíte různě jako zóny a hledáte suroviny, aby se přežili a samozřejmě jako jdete od hledáte prvé ty nejblíž k vám, že jo, prostě tady jdeme, tady najdeme nějaký věci, sebereme je a pak jdeme dál a s každým dalším prohledáváním jdeme dál a hlouběji do té zóny, do té oblasti. Jestli si říkám, jestli by nebylo lepší jakoby ze začátku, to nemám ani něco málo jsme našli, no je to slabý. Jestli by bylo jestli by nebylo lepší ze začátku prostě ty nejbližší věci nechávat třeba a zkusit jako ze začátku jít co nejhlouběji do té zóny, do té oblasti, protože si říkám zase na jednu stranu, že přesně ze začátku to třeba člověk tolik nepotřebuje a postupem času bude zisk těch surovin na tom materiálu těžší a těžší a těžší, takže
že pak člověk je rád za to, že má takhle blízko nějaký věci, jo. Nevím, možná, možná, kdo ví. Tak, my máme za sebou 20 minut videa, ty bláho, jenže já nemůžu pokračovat v podstatě dál, protože to bude další 20 minut, to bude 40 minutový video. To je taky naprosto, že se to nedá uložit, nebo že se to neukládá po každém dní a po každé noci. Že se ukládá jenom na začátku dne, to je blbý, protože jeden den a noc mi zabere 20 minut a 40 minutový video, to není to dobrý. Každopádně tady to zapíchneme a budeme pokračovat zase příště. Já se pokusím ty videa točit třeba častěji nebo něco takového, jestli to půjde, jestli bude čas. No. Tak teďka máme rozjetý Stellaris, tohle, Going Medieval, Kingdom, no a přibudou další nějaký hry, videa, tohle, takže toho zase moc. Takže, no, pokusím se, protože tohle je super, tohle je zábava. Musím se pokusit dostat co nejdál, Zatím doufám, že to bude vycházet, no uvidíme, ono se to brzo zvrtne, stačí jeden blbej útok, dva blbý útoky a konec. No, pro dnešek to bylo ale všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, pokud se vám líbilo, dejte prosím like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.